kapitola 10, strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. A opět budeme rozkládat. Budeme rozkládat desítku, devítku, osmičku, sedmičku, šestku, ale vždycky několika způsoby. A mě teďka ale napadlo, jestli tohle to jsou všechny způsoby, jak já mohu rozložit desítku. Já to zkusím, jestli jeden, dva, tři,

A nebo 8 a 2, anebo 9 a 1, anebo na 10 a 0. No, to je způsobu. Takže co já tady použiju? Nejdřív mám rozložit na 5 a, takže já si vám barvičku na 1, 2, 3, 4, 5 a 5. Nebo který rozklad tady použiju? Dál 9 a 1 nebo na tři to je až sem, a sedm hm? to je způsobu jak rozložit desítku její stejně u devítky osmičky sedmičky a tak dále zkuste to